Dobrý den, dámy a pánové, já jsem onej potržítko bravnej, ano, po barvé to říkám, a nebudeme to okecávat a tohle to je nějaká hra, kterou jsem si poprvé nainstaloval, jo, vůbec ji neznám, no, ani jméno nevím, něco Ragdoll Sandbox 2, nevím, no, takže spadnem si tady panáčka. Nevím, co mu udělá tahle blbost. Aha, pokoušel. Moc nemusím pavouky. Je to nějaká hnusná věc. A já moc nemusím věci podobný pavoukům. No proč? Reklama. O té jsem dneska nevěděl. Trapná reklama.